Po nějaký té době je tu další let's play z hlavního účtu na Clash Royale. Zdravím všechny, moje jméno je Jogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme video hned točený po videem vlastně s, jak ono se to jmenuje, s Battle Ram Grand Challenge, ano. Jelikož teďka pojedu nahoře, vy když tohle vidíte, tak jsem pravděpodobně na horách, tak jsem si to musel předtočit, takže pokud tady budou případně nějaké nesrovnalosti nebo něco, tak se moc omlouvám. A dneska to bude teda let's play, chci se vám pochlubit velkýma novinkama, co se týče karet, deku a celkově tady těch všech věcí, takže rozhodně začínáme. Tak, vytvořil jsem si sám, ne počkat, já jsem vlastně našel, to je jedno. Mám tady úplně ultra silný deck, který teďka hraju, ve kterém mám opravdu hrozně moc silné karty, protože tady mám lávu na dvojce, kde už mi chybí jenom 3 legendy, jenom aby byla láva na trojce. Mám tady Balloon na 5, Skeleton Army na 5, potom tady mám Dart Goblina na 6, toho se snažím dát aspoň na 8, ještě s Mega Minionem. Potom tady mám Log, bohužel na 1, Zap na 11 a Barbary na 10. Tady ten deck je opravdu hrozně moc silný. Upřímně v poslední době jsem ho sice nejel, ale zase s ním teďka budu útočit. Jak jsem říkal, točím to teda po Battle Ram Grand Challenge, co jsem točil teďka před pár minutkama. A jak vidíte, tak mám 68 ze 69 karet. A mám tady, nově mi teďka padnul z čestky z té challenge, tak mi tady padnul Executioner, potom mi padlo 20. Kde to je? 20 Battle Ramů, což je taky peckovní karta, ale asi s ní nepůjdu do multiplayeru. Protože teďka tam mám ještě strašně slabonký. Asi. Na 400 je to hodně slabý a hlavně mi to teďka nepasuje do deku. Potom mi padlo hodně tornád, potom mi teda padl ten Executioner, jak jsem říkal. A spoustu rare a common karet. A hlavně 10 000 goldů, což byl úplně peckovní, dal jsem teda 8 winů z 12. A myslím si, jsem teda s tím spokojený, bylo to dobrý. A teďka dámy a pánové, budeme odzkoušet tady ten deck, který je fakt peckovní, ale vlastně ještě předtím jsem vám chtěl říct o legendách, které mi padly. Točil jsem vlastně otvíračku, kterou jsem točil už asi před 2 týdnama, jako do tohohle let's play, nakonec jsem se k natočení tohohle let's play nedostal. Video s tou otvíračkou už asi nemám, ale můžu vám říct, co tam bylo. Bylo tam pár silver chestek, gold chestek, clan chesta, tournament chesta, Crown Chesta a Free Chesty a takový, ještě nějaký snad tam možná byly, teď si nejsem jistý. Tak jako tak, byla tam ještě vlastně Magical Chesta, ale tu jsem omylem otevřel, já jsem byl s kámošem venku a Magical Chestu jsem omylem otevřel, když jsme spolu pařili royálku a říkám, sakra, já jsem ale idiot, jsem ji otevřel, říkám, no, tak už si to doťukám, ťukám a najednou padla princeska. Takže princeska už je na 2, potom tady mám Ice Wizarda na 2, z minulého videa mi padl ještě jeden Ice Wizard. Takže už mám vlastně u druhého levelu Ice Wizarda už mám dvě kartičky. Potom mi potom tady mám teda ještě Minera, Electro Wizarda, potom tady mám Inferno Dragona, potom tady mám Lambra na 2, Graveyard na 1, což tuhle kartu mám taky chvíli. Takže když já bych to takhle spočítl ještě tady s logem nahoře, tak mám jeden, ještě slávou vlastně. Když bych spočítal všechny karty, co já teďka mám, tak je to. Slávou jsou to 3 karty, 4. Je to možný. Asi 16 legendary karet mi prostě už padlo. Je to fakt hodně a ono mi to až tak moc nepadá. Já to spíš jako, když je tady nějaká special offer, tak koupím nějakou drahou čest. Což je smutný. Ale zase to už strašně dlouho okecávám, napsal jsem tady do klanu, ať pozdraví, takže zdravím Mocinda, zdravím všechny Ogiaše Ogiky, Sprite zdraví, zdraví Facepunch, zdraví Tomáš Lasák, zdraví Averk a jdeme teda na ty betly, uvidíme jak se bude dařit. S tím, že psali jste mi, ať bitvy v let's play chodím živě, ať si nevybírám jenom ty, které se mi povedly, ať na férovku ukážu, jak dobrý mám deky. Takže jak jste chtěli, tak to taky dělám, teď jdeme teda ty bitvy živě, budu to komentovat, budu se snažit. A uvidíme, jak se bude s tady tím deckem dařit. Začínáme teda lávou. Týpek začíná Hog Riderem. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Tak tady jsem schytal hodně damage. Musel bych našetřit na balon. S tím, že já jsem asi zapomněl do tohohle deku. Já jsem si tady ten deck stavil po hrozně dlouhý době. Když říkám hrozně dlouhá doba, tak tím myslím asi týden. Prostě zrušil jsem si ho, pak jsem si ho po nějaké chvíli zase postavil A lidi, já jsem teďka zjistil, že mě tam chybí Clone Spell, který jsem tam měl. A to mě hodně štve. Já jsem úplně zapomněl na Clone Spell, já jsem tady musel dát něco, co tam nepatří. Určitě to je Zap. Zap do tohohle deku nepatřil. Zap nepatřil, no. Takže až skončí tato bitva, ať skončí, jak skončí, takže tam dám Clone Spell, protože tohle je karta prostě, která mi... To je snad jedna z nejdůležitějších karet v tomhle deku prostě. Jo, určitě, bylo to místo Zapu. Dobře jsem našetřil na ty barbary, protože tamto by mi ty minioni rozdrtili tu armu. A Zep jsem si měl šetřit na Inferno. To je zase, jak Ogi přemýšlí, no. Tak, Mega Minion. Tak a teď je typek ale v dost velký řiti. V dost velký řiti je... není. Zase tak velká ta řit nebude, ale... Nějakou určitou... Určitě mu tam nějakou damage dám tímhle s tím. Tak, Dart Goblin postupuje kupředu do Inferna. Inferno pomohl schodit, teďka ještě nějakou menší damage tady dá na tu postranní towerku. On pošle Hog Ridera, já pošlu tohle z toho, ale vůbec to nepomůže, já vím lidi, já vím, on mi to zepne. Tak ne, tak ne, tak ne. Šípnul mi to. Škoda, že nemám minion hordu, to bych teďka hodil. Zase, chlape, teď víš, že mám ty barb... Že já jsem nedržel hubu. Ale teď jsem si našetřil Zep. Lidi, já ho rozdrtím. Rozdrtíme mu to jeho Inferno. Že teď mám našetřený Zep jak pánko. Teď! Bam! Kdybych měl Clone Spell, dopadne to mnohem líp, tato bitva. Ale towerka mu tak jako tak jde dolů. Minioni jsou mrtví, tamhle jste mrtví. Pokračujeme na druhou towerku. Tak, peckovní. Co on může poslat v tuhle chvíli? Hog Ridera. Že já jsem nedržel hubu, že? Ale! Tak jdeme takhle. Teďka jsem si tady vybudoval krásný, opravdu krásný push. Na Zap nestačil elík, nevadí. Ale teď, dámy a pánové, tohle je armáda jak nikdy. Balon si dal hit. Pokračujeme tady, nepokračujeme, já nemám, já bych, no pokračujeme. Kdyby poslal Hog Ridera, udělal by mnohem líp, ta taverka už by byla dole, kdyby poslal Hog Ridera. Štěstí pro mě, ale teď tam jdu doplnit teda ten Clone Spell, na který jsem bohužel zapomněl. Není tam, opravdu tam není, no. Clone Spell mám tady na 40, to je taky hezký. A ten tam byl místo Zepu, určitě. Takhle byl ten deck. Teď budu drtit jak někdy, lidičky. Teď budu drtit. Tak. Uvidíme, good luck. Good luck, taky ti popřeju. Tak to nic, už jsem se bál, že nám líbnul meč. Tak jo, lava. Tak, teď zase, jestli je chytrý, tak ví, že jsem úplně bez elíku, protože jsem použil 10 elíků. Bohužel nepřipálil si na push. Strašně silná věc je, když pošlu balona a naklonuju ho, protože naklonovaný balon bouchne a jak má zvýšenou teďka po pár balancech tu zvýšenou dead damage, tak prostě drtí. Koukejte na tohle, jo? Minioni zničej, nezničej. Vypadli se na to, ale nevadí. Láva naklonovaná, taky pěkná damage. Well played. Thanks. On nám tady tím Ogradem taky dal nějakou damage, ale není to zase tak hrozný. Hej, dobrý. Oka. Tak to je v prdeli. Tohle to ten balón. Je to tam, dobrý, tak jsem dorovnal. Dorovnal jsem. Hodně dobře jsem tam dal ty barbary. A jdeme na druhou towerku. Pecka. Ta princezna, ta mi tady vadí. Vem tu princeznu, ty hloupej Dart Gobline. Paráda. Teď přijde hezký log. Teď sledujte. Jak jsem říkal na začátku, tak se podívejte. Naklonovaný balon zničil miniony a ten reálný balon se dostane na towerku a nakonec to celý vyhraje, dámy a pánové, good game. Nakonec to nevypadá tak špatně, jak to vypadalo ze začátku. Jak to teda vypadá? Jedna remíza, jedna výhra. Zatím jsme v plusu, je to dobrý. Pokud bych sebral Clan Chestku v tomhle videu, Crown Chestku, tak by to bylo dobrý. Tak, pokračujeme. MCSG. Je to úplně jako když hrajete Graveyard, musíte se s tím překvapit prostě, takže já s Clone Spellem většinou čekám, snažím se teda s Clone Spellem čekat až do prodloužení a až pak to využiju. Tak, teď se tady musím postarat o, no podívejte se, on má opravdu všechny miniony. To je v prdeli. Já opravdu nemůžu zareagovat jinak. Tady prostě musím poslat na smrt balon, no. Fungovalo to, ale... Přišel jsem o balon. Já ten Clone Spell využiju. Na poslední chvíli. Log. A teď sledujte. Lidi. Clone Spell poslední záchrany, jak se říká? Neříká, já vím. To byla jediná damage, co jsem mu tady dneska v tomhle tomu útoku udělal, to byl balon, já jsem tohle měl udělat mnohem dřív. Opravdu, kdybych nebyl hloupej, tak bych šel na jinou stranu, než on pokládal toho Royal Gianta, ale nějak mi to vůbec nedošlo. Takže stav, 1 prohra, 1 výhra, 1 remíza. Tadyhle ta bitva je poslední a tadyhle ta bitva rozhodne o celém tomhle tom deku. Fuf, měl bych se začít soustředit. Anus. Co jsem to právě přečet, to... na tohle, ale jeho towerka jde dolů, protože teď jsem si tady vybudoval ten push, o kterém vlastně tady ten celý deck je. Teď tady naklonuju, tohle to všechno dohromady. Šup! Podívejte, Skeleton Army, já ukazuju na obrazovku, když můj prst nevidíte, ale Skeleton Army zase zabil ten naklonovaný balon a reálný balon s plným životem pokračuje v cestě a jak vidíte, tak jsem krásně rozdrtil všechno. Týpek už si nedá vůbec nic, protože já budu na 3 hvězdy. Easy, pecka. Jo, je to tam, 3 hvězdičky, krásný, já vám teda děkuju, že jste... Ne, takhle rychlý to nebude. Tohle to by byl teda deck, který jsem vám chtěl ukázat, je opravdu hodně silný. Jak jste viděli, jednou jsem teda s ním prohrál. Já jdu ještě jednu bitu, já chci naplnit Clan Chestku, přece nebudu ukončovat to video takhle brzo. Tak jo, Ron Weasley, ukaž, co v tobě je. Pošleme lávu ze zádu, jak už je zvykem. Mám tady Skeleton Armu na případný Elite Barboše, Hog Ridera, Royal Giant a cokoliv. What? Proti tomuhle nejsem vybavený. Já nejsem vybavený na balóny. Taky brečí, no, tak si pobreč, chlapče. Já jsem idiot! Když už poslal tu svoji armu. Hele, ale tu lavu musí někdo zničit, to musí tankovat. Ale tyjo, ta damage je pěkná, podívejte se, jenom ty 2 lávy tam jsou. Pecka. Krásný, nakonec ta damage nebyla tak špatná. On má svýho balóna. On neví o mém Mega Minionovi. Tak si počkáme, až ho tam pošle. Jen ho tam pošli, chlapče. Nebo on vejme Mega Minionovi. Ježiš, to je slovo, Mega Minion. On o mém Mega Minionovi ví. Tak tohle nezachráním. Tak tuhle lávu už nezachráním, opravdu. Ty vole, ten hráč, ten to umí hrát s tím balónem. No. Let's go. Tak, tohle to vypadá, že to už neubrání. Tak, mně stačí 2 logy, ale já tam stejně ještě půjdu. Ale vypadá to dobře, jediný, kdy on mi tady uškodí vlastně vždycky, je ten jeho balón. Takže já si budu muset šetřit něco na jeho... Ups, lavu jsme ještě neviděli. Konečno, good game. Na 3 nepůjdu, easy. Toho muselo naštvat, že jsem našel na 3. Ale, tyjo, tak teď to musím dorovnat výhrou. A vlastně jsem nezískal ani jednu crownu, takže jsem si vůbec nepomohl do crown chesty, do pěrdele. Píč, vypla se webka. To si děláte prdel, že jsem mu aktivoval King Tower tímhle s tím. To si ze mě děláte prdel. Tam jenom ta Skeleton Arma měla jít úplně jinak. Já prostě už se tady překlikávám, no. Já už se na to prostě můžu vysrat na všechno. Seru na všechno, k***. Proč jsem tam neposlal ten log? Já na to čumím jak vejr. Ne jak bejr, ale jako vejr. Bam. Ale jak to, že jsem se tam nedostal tím balónem? To je v prdeli tohle. Teď tady dám ten log. Doufám, že poslední bitva. Stále mi chybí 2 crowny do crown chestky. Už se to protáhlo o 2 bitvy, jenom kvůli tady těm 2 crownám hloupým. Já už fakt nevím, tyjo. Tak, Wizard na druhou stranu ode mě, to je dobře. Ten může dost uškodit ještě. Aha, no, tak týpek tady prdí na všechno, ten prostě jde. Týpek si jde svoje, ale tady. Tak já jdu jako snadno dolů, no. Paráda. Balon doprovázený hrozně velkou kupou lava papů. Dámy a pánové, to je hodně, hodně pěkná damage na hlavní towerce. Zkusím ho dát na 3 asi. Počkáme, až se zaměří Wizard. Pak udeříme. Úder! Úder! Tohle to bude bitva prostě na 3 hvězdy, no. I on mi půjde po 3. Velmi brzo. Bum, on mi to zapne. Nezapnu. Tak pecka. Tohle se teda rozhodlo, díky bohu to trošku zlepšilo náladu. Udělejte si na tenhle deck názor, jaký chcete. Mně se prostě líbí, vím, že dneska jsem ho tady neukázal v tom nejlepším světle. Vím, že se mi vypla webka, všechno mě to hrozně moc štve, omlouvám se vám za to. Crown Chestky nepadlo vůbec nic zajímavého. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně, uživejte si jarní prázdniny, dokud můžete. Ach jo, a hlavně neprohrávejte ty betly jako já, protože je to opravdu k ničemu. Zdar!